Hodoníně za vojáčka mě vzali. Drazí přátelé, ano, to je opravdu švihák lázeňský a já mám na sobě zdejší slovácký kroj a jsme v Hodoníně. Že jste netušili, že v Hodoníně jsou také lázně? Jsou tady už 34 nebo dokonce 35 let. No a léčí tady zázračnou jodobromovou vodou. Své berle odhazuji v dál. A jdu za panem ředitelem, abych se zeptal, co všechno se tady v Hodoníně léčí. Pojďte se mnou. To je pan Milan Sýkora, pan inženýr a ví úplně všechno. Dobrý den. Já vás vítám, dobrý den. Kde nás to vlastně vítáte? Já vás vítám před hlavní budovou Hodonínských lázní. Ta budova se jmenuje Vladimír a je to uprostřed 20-hektarového lázeňského parku, kde už 35 let léčíme. Moravské Slovácko, úžasná destinace, vynikající víno, ochutnáte, skvělé produkty lázeňské a úžasní lidé, kteří mají srdíčko na dlani. No tak to věřím. Slyšel jsem, že vaše jodobromová voda je úplným zázrakem. Jak to vypadá s tím vínečkem? Vínečko je podobné. Ano. A budete mít možnost... Modrý Portugál. Modrý Portugál. Jak vínečko, tak produkty léčebného lázeňství na vlastní kůži okusit. Tak se pojďte podívat, Tak. jak se tady Pojďte léčí. dál. On je švihák lázeňský. No tak nevím, jestli mě ten slovácký kroj sedne, sekne nebo nesedne, nesekne. Však je tady odbornice, je tady primářka. Dobrý... Pardon, to není primářka, to je primářka. Paní primářko, dobrý den. Dobrý den. Ano, to je Alena Sojková, primářka. Paní primářko, nevím, jestli jsem udělal chybu. Jak jsem sem přijel? Hned jsem dostal kroj, dostal jsem taky berle, nevím proč. Já jsem je hned odhodil. Udělal jsem dobře? Určitě ano. Já si myslím, že ty berle nepotřebujete zatím. Že ne jako švihák lázeňský, ale když už jste tady jako odbornice, prosím vás pěkně. Podívejte se, hele, raz, jo, hned křupne. Tady taky, no prostě teď mě to bere vzadu tady, jo. A když udělám třeba dřep, jo, když se na mě podíváte, tak já jdu dolů, jo, teď to začne všechno bolet, jdu nahoru a už jsem ale úplně vyřízený, tak co se mnou? No, to bude určitě artróza v tom kolenu a nějaká artróza i v oblasti té páteře, takže u nás v lázních vám můžeme pomoct, protože my léčíme vlastně všechny onemocnění pohybového aparátu, tak bychom vám věděli taky poradit, co dobrýho nebo co je dobré na léčení vašich těžkostí. Léčíte tady prý tou jodobromovou vodou, je to tak? Je to pravda, my využíváme vlastně jodobromovou solánku, přírodní léčebnou vodu, která se nachází tady v oblasti Hodonína a kterou využíváme vlastně v léčbě všech našich pacientů jako základ vlastně vůbec lázeňské léčby. To se pije asi, že jo, takže to budou co? No, ochutnat to můžete, ale moc dobrou chuť to nemá, takže bych vám to moc nedoporučovala. Dřív to bylo dokonce určeno jako pitná kůra, tady ta jodová voda, ale vzhledem k chuti se to v podstatě zrušilo, takže bych moc nedoporučovala pít. Čili jodovou koupel? vodu. Koupel? Určitě koupel, ano, se suchým zábalem, určitě. Koupel se suchým zábalem, to bych si dal, co byste mi ještě doporučila? Ještě nějakou určitě celkovou masáž a nějaký třeba peloidní zábal nebo bahenní zábal na ty kolena. Jo, tak to vidíte. Tak já jsem přijel do Hodonína, dostal jsem kroj a teď půjdu do bahna. On je švihák lázeňský. Přátelé, tady je napsáno jodová koupel imobilní. To jsem ještě neviděl, na to se teda musím zeptat. Paní primářko, co to znamená jodová koupel imobilní? Je to koupel tady v téhle vaně. Imobilní je proto, protože je určená vlastně pro špatně pohyblivé pacienty a ty, kteří vlastně nejsou schopni vlízt do normální vany. Takže ona má výhodu v tom, že jsou tady takový otvírací dvířka. Ale kde to ukažte? Otvírací dvířka. Ale to mě voda vyteče. Nevyteče, protože pacient přijde k vaně nebo s vozíčkem přijede, my pacienta tam usadíme, zavře se vana, zavře se ta vana A napouští se. a napustí se léčebná voda, pacient se okoupe a pak se zase vypustí, pacient se poutírá, otevřeme dvířka a pacient odchází. On je švihák lázeňský.
Tak co pak já si vyberu? Klasická masáž, Haufeho koupele, výřivá, střídavá, lymfodry, tohle. Víte, co já si dám? Hydrogalvan. Paní primářko, já si teda nohy strčím sem, takhle si dám lokty, ano, celé ruce, dobře. Vy do toho pustíte vodu a ještě nějakou elektriku, nebo co? Do toho pustíme potom elektrický proud. Buď pustíme galvanický proud. Aha, čili to je takové malé vaše speciální elektrické křeslo, je to tak? No, dá se říct, že ano, ale je to spíš léčebné křeslo. No a co mi to vyléčí? K čemu mi to pomůže? To je opravdu velmi dobrá procedura při léčbě poruch prokrvení třeba dolních horních končetin, při otocích horních dolních končetin, anebo taktéž jako protibolestivá procedura například při bolestech třeba dolních končetin nebo drobných kloubů ručních. On je švihák lázeňský. Jo, tak. Říkali, že si mám zajít do fitka, že já nevím, tohle bude jako na prsa nebo co, ale to nevím, jestli zrovna já tohle potřebuju teda. To dělat nebudu, protože to chce nějakého odborníka, jinak to se mnou úplně šlehne. Tady vidím jednoho. Rudolf Lovecký, fyzioterapeut. Dobrý den. Dobrý. Já jsem si tam set, Rudolfe, na takový přístroj, co to bylo? Tomu se říká multigym, je to takový univerzální posilovací vlastně přístroj, který nám umožňuje ty pacienty navodit k tomu, aby si posílili svalový korzet. To znamená stabilizační svalstvo, které je důležité pro to, aby člověk chodil vzpřímeně, poněvadž tyhle ty svaly moc nepoužíváme, tak je tady potom individuálně navádíme k tomu, aby se naučili ty svaly zapojovat. Co je tohle, že bych si zkusil tady? Ano, to je rotoped. Takže, no to znám, rotoped. To máte No. doma. Tak ano, nahodím. Televize určitě používáte. No jo, no to víte, jinak se televize nedá sledovat vůbec. Takže a tady musím jet jak dlouho a jakou rychlostí, co mám dělat? Spalování tuků tady probíhá asi tak po půl hodině, nejdřív u netrénovaného člověka. Aha. Pokud byste byl nějaký trénovanější nebo zdatnější jedinec, tak po 20 minutách zhruba. No tak vydá. Fyzioterapeut se tady dře a já si pěkně odpočinu. Tady to je ta bosa. To je Bossa Dinaso. Je to pomůcka, která nám umožní posílit vlastně hluboký stabilizační systém člověka. To jsou vlastně svalstvo hluboké, které moc nepoužíváme a které je pro nás velice důležité. Proto my se ho snažíme těmito pomůckami zlepšit, aby to tělo pracovalo tak, jak má. Dobře, Protože, a dělám já něco taky pro sebe, když si tak hovím tady na tom pěkném, velkém, jak se tomu říká? Tomu se říká normálně gymnastický míč, anebo také bych tomu řekl gimbal, jo, ale dá se to říkat více způsoby samozřejmě. Je to na stejném principu jako tady ta bosa a už samotné sezení je pro nás jako velice důležité, no, protože my vlastně ty svaly zapojujeme tak, jak bychom měli už jenom tím, že na tom balonu sedíme. Jo? To se mně líbí, takhle má vypadat terapie. Sedím a posiluju. On je švihák lázeňský. Já vám řeknu, moji milí, že po takovém cvičení je třeba doplnit kalorie a to je právě vhodné místo k tomu doplňování. Jdem se podívat do zdejší velmi malebné a krásné kavárničky a tady už vidíte, to je Iva Kljunič, to je šéfka marketingu tady. Ivo, co to tady máme připravené? Já vás srdečně zvu, protože neodmyslitelně k léčení patří také zábava, kultura a mlsání, které tady u nás na Moravském Slovácku máme více než dost. Takže chceme vás pozvat na pravé slovácké speciality, i když trošku v tomto případě s italským nádechem, nicméně u nás ručně s láskou ze srdíčka vyráběné, z místních zdrojů, z místních surovin. Takže pánové, nechte si chutnat. On je švihák lázeňský. V tomhle krásném lázeňském parku se nacházejí 3 lázeňské budovy. Vladimír, Iljič, Lenin. Co to říkám? Vladimír, Jindřich a Eva. Tak se tam pojďte podívat. Tak jedeme. Tak, no, to asi nepůjde, vidíte. Nemůže to jít, protože tohle je krásný lázeňský hodonínský Betlém. Procházka tímto lázeňským parkem je nádherná. Betlém,
amfiteátr, krásný altán a tamhle vidím nějakou dámu, tak jdu za ní. Pardon, to není dáma, to jsou šachy. Tedy řeknu vám, tohle je opravdu pozoruhodný lázeňský park. Co vlastně všechno nabízí? Tak kromě úžasných relaxačních míst určených k rozjímání, oddychu a možná i schování se někam na nepozorované místa, tak samozřejmě také areál nabízí venkovní hry, což je taková rarita. Naši klienti velmi oceňují při teplých letních večerech tuto takovou až romantickou atmosféru, bych řekla, takže skvoš, dáma, šachy, člověče, nezlob se, šipky, k tomu kola, můžete ujet kamkoliv chcete, po vinařských cyklostezkách, které jsou protkány tímto regionem, krásný rovinaté terény, Nordic Hole, takže v parku je opravdu, a nejenom v parku, ale v celém regionu opravdu co vidět, co zažít, zkusit, vychutnat, ochutnat. No a nějaký tip na krásný výlet do okolí, kam bych měl vyrazit? Tak, určitě region Slovácko je protkaný všemi možnými pamětihodnostmi jako Mikulčice, mikulčické vykopávky, Milotický zámek, úžasný strážnický skanzen či zámek, jsou to různé folklorní festivaly, Baťův kanál nesmíme zapomenout zmínit a ten můžete navštívit sám, případně Lázně Hodonín vám zorganizují bezvadný výlet v rámci nějakého třeba pobytového balíčku, plavebního či cyklobalíčku, kde budete zásobeni lázeňským vínečkem, lázeňským robínem, mapou, kolo gratis dostanete, takže opravdu region v sezóně, tady to žije. No když už jsme tady, tak jenom malá rada. Nejrychlejší mat, takzvaný šustrmat. Začínáme pěšcem, pokračujeme dámou, to je druhý tah, následuje třetí tah střelcem, no a pak už ten poslední závěrečný čtvrtý. Tady to už je, dámy a pánové, mat. On je švihák lázeňský. No tak co říkáte? Krásně jsem se ubytoval. Vypadá to tady opravdu moc hezky. Řeknu vám, že ta nabídka Lázní Hodonín je opravdu naprosto ohromující. Přesně tak, naši klienti k nám můžou zavítat jak přes zdravotní pojištění, tedy komplexní neboli na křížek a příspěvková lázeňská péče, nebo jako samopláce. Nabízíme krátkodobé, víkendové, týdenní pobyty na regeneraci, rekondici organismu, léčebné balíčky. Samozřejmě záleží na vás a ten komfort služeb nabízíme vše pod jednou střechou. Já vám řeknu, já bych tady jen tak seděl a poslouchal, jak krásně zpívají ptáci. On je švihák lázeňský. My jsme teď v lázeňském domě Eva, jsme v oranžové jídelně a to jsem zvědav, co pro nás dnes připravili. A pozor, už je to tady. Jako předkrm jsme pro vás připravili italský sýr mozzarella z rajčaty. Prosím. Dobrou chuť vám přeji. Díky. No předkrm byl vynikající a teď prý přijde nějaké překvapení. Jako příjezdové menu pro dnešní den jsme pro vás připravili kachní stehno se šípkovou omáčkou a knedlík. Přeji vám dobrou chuť. Teda řeknu vám, tady na Slovácku se žije. On je švihák lázeňský. Švihák lázeňský dnes v Hodoníně zjistil, že právě tyto lázně charakterizují 4 slova. Moře, slunce, víno a zdraví. Moře, to je ta Solanka, která se čerpá z vrtů až 2000 metrů pod povrchem země. Nejhlubší vrty v České republice. Slunce, to je to nádherné hodonínské slunce. Víno, to je to krásné hodonínské víno. A zdraví, to tady určitě naleznete. Mohu vám to jen a jen doporučit. První jihomoravské lázně, Hodonín. Mějte se hezky a brzy. Naschledanou.